Dobrý večer. Nejpočetnější parlamentní síla v Česku, sociální demokracie, rozhoduje o své budoucnosti. Delegáti potvrdili, že v příštích letech zůstane v čele strany Bohuslav Sobotka. Podrobnosti ze sjezdu ČSSD hned na začátku. Teď počasí s Alenou Zárybnickou. Aleno, zítra má ještě pršet a na horách chumelit, ale potom, pokud se nepletu, se rýsuje nějaká změna. A docela radikální. Počítejme s tím, že zítra bude jen kolem 5 stupňů Celsia, ale už poneděli klidně i víc než 10. A příští týden zatím to vypadá i na 15 či 16 stupňů Celsia. Podrobnosti hned teď. Dobrý večer. Nemusíme chodit daleko, abychom ukázali, že počasí v polovině března může mít dvě úplně odlišné tváře. V loni 13. března padaly rekordy a teploty se dostávaly málem ke 20 stupňům Celsia. Dneska bylo nejvíc 6 nebo 7 stupňů. A kromě deště či deště se sněhem i sněžilo. Tohle je sněhová přeháňka na Jistebnicku. Předpověď hranice sněžení vyšla docela přesně. Déšť přecházel ve sníh asi v 600 metrech nad mořem. Západní Čechy a Vysočina patřily k vůbec nejchladnějším místům Česka. Kromě hor, teploty se nedostaly ani k 5 stupňům Celsia. A přesto někteří už se nemůžou dočkat, až přijde ten správný čas pro jarní sporty. Zlom nastane už o víkendu, zatímco ještě zítra bude stejně jako dneska maximálně 7 stupňů Celsia. V neděli, to je ta mapa vpravo, se teploty dostanou i nad 10, tedy konkrétně na 7 až 11 stupňů. A tím oteplování zdaleka nekončí. Příští týden bude zřejmě nejteplejší úterý a taky středa. To se maxima dostanou i nad 15. Ve druhé polovině týdne se znovu zřejmě ochladí. Jak citelně, to ještě upřesníme. Už to tu padlo. Sobota bude ještě studená, na horách bude celý den mrznout. Lyžovat se dá na sjezdovkách prakticky všude. A tady jen krátký přehled míst, abyste měli představu, kolik je kde sněhu. A někdo si i to poslední, někde to bude i poslední příležitost si zaližovat. Třeba v Novém Městě na Moravě se poneděli lanovka zastaví. Běžecké stopy ale budou dál k dispozici všem, kdo ještě na běžky vyrazí. V noci a zítra nás čeká hodně mraku i deště či sněžení. V noci sněhové vločky se můžou objevit už nad 500 metry nad mořem, zítra nad 600 metry. No a tady je vidět, že nejvíc bude sněžit na horách na severu a severovýchodě. Ve Skandinávii je ale teď tlaková výše a počasí biatlonovému mistrovství světa nedělá žádné potíže. I zítra v podvečer, kdy se poběží stafeta mužů, by mělo nabídnout regulérní podmínky. Jasno a prakticky bez větří. Bouřlivo je ovšem na jižní polokouli. 5. tedy nejvyššího stupně dosáhla tropická cyklóna Pam. Ze Šalamounových ostrovů se dostala až k souostroví Vanuatu a taky k Fidži. Rychlost větru přesahuje i 250 km. Za hodinu hrozí záplavy a sesuvy půdy. Budeme ji i dál sledovat. No a ještě pohled na slunce. Škoda, že bude v noci hodně mraku. Právě v noci by totiž měly zasáhnout k zemi částice, které se po mohutné erupci dostaly do kosmu. Je jich tolik, že by mohla být polární záře pozorovatelná nejen v polárních oblastech, ale i ve středních zeměpisných šířkách. Nám ale mraky budou oblohu zakrývat. Škoda. No a teď už vaše fotografie a ten dnešní den, zaregistrovali jste sněhové přehánky, které se u nás v polohách nad 600 metry nad mořem objevovaly velmi často. No a fotili jste taky detaily těch sněhových vloček, které se v souvislosti s tím novým sněhem objevovaly. Takhle vypadá Červenohorské sedlo. No a tady už je pohled na to, jak intenzivní a silná byla námraza v Beskydech. Zpátky ale k tomu, co se děje, tady vidíte, že toho deště případně sněžení postupně přibývá od severovýchodu a právě na severu severovýchodě by se častěji než jinde měla ta velká oblačnost spolu se sněžením, případně deštěm, objevovat. Ten vzduch se k nám právě dostává od severovýchodu. Zatím je velmi studený a proto zítřejší teploty budou maximálně do 7 stupňů Celsia. Pak už by se mělo ale postupně oteplovat. No a ještě detailní model, abyste viděli, jak to bude vypadat s ubýváním oblačnosti a taky deště či sněžení. Přijde to v neděli v průběhu odpoledne. Biozátěž je pro zítřek na jedničce. Tohle už je počasí v noci, velká oblačnost na horách se sněžením v polohách pod 500 metry nad mořem i s deštěm a teploty 3 až minus 1 stupeň Celsia. Zítra převládající zataženo, k tomu na horách sněžení, v nížinách déšť se sněhem a nebo déšť, teploty 3 až 7 stupňů Celsia. No a tady už bude naznačena ta zásadní změna. V neděli 7 až 11, v pondělí a v úterý k 15, případně 16 stupňům Celsia. A ta nižší hodnota pro pondělí platí pro místa, kde se mlhy a nízká oblačnost udrží delší dobu. Na většině míst by se měly ale rozpouštět. No a vyhlídka na druhou polovinu příštího týdne a na ten další víkend. Je tu zřetelné nějaké ochlazení, ale už jsem naznačila, že jak intenzivní bude, upřesníme postupně v dalších dnech. A to nejpodstatnější ze zítřka, převládající zataženo na většině míst Česka, na horách teploty okolo minus 1 stupně Celsia. Teď už události.
Bohuslav Sobotka znovu v čele ČSSD.